Tuto zase na dráhu, ne na plátno. A jak je tam startováno poprvé? Košík je tam, všichni vyjeli bez problémů. Takže uvidíme. Bude nedávno předu už. Tam se trošku zrděl levý proudař. Ale vypadá to, že to stíhne, ale je daleko od terče, takže uvidíme, jak se s tím popere. A popral se s tím velmi dobře. A vidíme čas zpětné 21.52. Na pravé terči 21.21. Takže opět docela vyrovnané sestříky. 21.52 pro Květnou. Květná si vylepšuje své letošní maximum.